Ať už jste v rovině nebo v prostoru, přímku můžete parametricky, každou přímku můžete parametricky vyjádřit pomocí zápisu, kde jakýkoliv bod na té přímce získáte pomocí z nějakého jiného bodu, když k němu přičtete určitý násobek nějakého vektoru a ten násobek určíme parametrem t tady v tomto případě a můžeme si to představit, když máme třeba tady takovýto bod a ten vektor u bude vypadat takto, tak podle toho, jaké bude t, tak dostaneme libovolný bod na přímce, na takovéto přímce. Takže když třeba t bude, pokud předpokládáme, že tady máme bod a toto je tedy vektor u, tak když za t dosadíme třeba dvojku, tak se dostaneme na dvojnásobek. Když za t dosadíme trojku, dostaneme se sem. Takže tady bychom se dostali na trojnásobek, tady na dvojnásobek, tady když jedničkou. A samozřejmě to nemusí být celá čísla, to jenom tady, tak pro názornost. No a teď chceme parametricky vyjádřit rovinu. Tak jak na to? Potřebujeme navíc ještě jeden vektor, protože když máme jenom jeden bod, jeden vektor, tak tím charakterizujeme přímku. Když přidáme další vektor, třeba zase ať se to jde dobře představit, tak zakreslíme na tady tu hranu. Další vektor a nazveme ho V. Tak teď už můžeme zapsat libovolný bod v té modré rovině. Ta modrá rovina, která tak byla zakreslena od začátku, ta samozřejmě není jen tady v té jedné části souřadnicového systému, ona se rozpíná samozřejmě do všech stran. Ale to už by se dost špatně kreslilo. Takže my tady máme dva vektory, U a V. A zase, my můžeme, když k Ačku, když bychom měli jenom nějakou přímku, když jsme měli přímku tady takovou, která by popisovala tuto hranu, tak k Ačku přečteme násobek V. Jednonásobek, dvojnásobek, třeba trojnásobek. A dostaneme se na libovolný bod té přímky. No a teď my chceme rovinu. Tak, vy zkombinujete tyto dva přístupy a asi vidíte, že se můžeme dostat opravdu na libovolný bod té roviny, když třeba se chceme dostat někam sem. Tak vezmeme tady nějaký 3,2 násobek, možná 3,1 násobek vektoru U a no to jsem asi přehnal. To spíš ten o něco méně než 3. No a k tomu vezmeme určitý násobek toho vektoru V. To by byl asi tak ten dvojnásobek. A dostali bychom se sem. A můžete to vidět, když si ten souřadnicový systém, jako kdyby více rozkreslíme. A vůbec se nemusím starat o to, že tady není pravý úhel. Prostě tady máte takto a nějak takto. Tak třeba takovýto bod dostaneme, když prostě k bodu A přičteme vektor UU a přičteme vektor V. Takovýto bod dostaneme, když k Ačku přičteme jednou vektor V a dvakrát, teda jednou vektor U a dvakrát vektor V. A tak podobně. Takže takhle se můžeme dostat na libovolný bod té roviny a můžete si to opravdu představit jako souřadnicovou soustavu, ale tedy už rovinou. Máme jeden bod a dva vektory. No a ten zápis by potom vypadal tak, že bod x té rovině získáme součtem bodu a určitého násobku vektoru u. To máme tuto přímku, to už jsme vlastně viděli hnedka, to už jsme věděli, že jo? A teď k tomu přičteme ještě určitý násobek, třeba s, nazveme vektoru v. Tady máme vektor v, takže k tomu, když máme dvojnásobek vektoru u, přičteme k tomu dvojnásobek vektoru v, dostaneme se sem třeba. Tak tohle ten tvar, když ještě doplníme, že číslo t je parametr
T je parametr a samozřejmě i S je parametr. A pokud máme celou rovinu, tak za to můžeme opravdu sazovat libovolné reálné číslo. Tak můžeme dostat takto libovolný bod roviny. Takže toto je parametrické vyjádření roviny. A je to, tady mám nějaký bod x zadaný obecně a správně bychom měli samozřejmě specifikovat všechny tři souřadnice, jak bude vypadat jeho xová, yová a zová souřadnice. A tak se podíváme na nějaký příklad, aby jsme to mohli trochu konkrétněji vidět, když máme dány takovéto body. Bod A má souřadnice 2, 1, 6, 2, 1, 6, bod B má souřadnice 0, méně 1, méně 6, 0, méně 1, méně 6, a bod C má souřadnice méně 1, 2 a 0. A teď chceme získat právě nějaké parametrické vyjádření. Uděláme si trochu prostoru. Tak. Nejdříve potřebujeme tedy jeden bod, to si můžeme vybrat kterýkoliv, třeba tady ten bod A, když už jsme označili tady A. A teď dva vektory. Dva vektory, které, aby popisovaly rovinu, tak samozřejmě musí být lineárně nezávislé. To znamená, nemůžu mít takovýto vektor U a takovýto vektor V, které by byly jenom násobkem. Pokud takhle získáme dva vektory, třeba AB a BC by byly, tak byly jenom násobky, tak to by znamenalo, že ty tři body leží v přímce, a když tři body leží v přímce, tak samozřejmě nepopisují rovinu. Takže to hnedka ale zjistíme. Takže si uděláme třeba vektor AB. AB, což je B méně A, nebo vypočítáme to jako B méně A, takže máme 0 méně 2, ta xová souřadnice vektoru je méně 2. Méně 1 méně 1 je zase méně 2 a méně 6 je méně 12. No, aby se nám trochu lépe počítalo, tak celý vektor vydělíme méně dvojkou a dostaneme 1, méně 2 lomeno méně 2 je 1 a méně 12 lomeno méně 2 je 6. Takže máme vektor 1, 1, 6. A druhý vektor, si vezmeme třeba BC, BC, což získáme jako rozdíl C a B, tak C méně B, méně 1 méně 0 je méně 1, méně 2 méně 1 je 3, a 0 méně 6 je 6. Takže máme dva vektory, ty jsou určitě lineárně nezávislé. A protože když bychom chtěli dostat třeba xovou souřadnici tady z méně jedničky jedničku, tak musíme vynásobit méně jednou. Z trojky, když vynásobíme méně jednou, tak už nám ji tak jedničku rozhodně nedostaneme. Takže máme tyto dva vektory. Ten druhý si nazveme třeba V a první si nazveme U. Tak jak jsme to, abychom zachovali to značení, které jsme používali. A teď už můžeme zapsat parametrické vyjádření. Tak. Xovou, Y i Zovou souřadnici musíme vyjádřit. Nejlépe je to psát podle mě po těch částech, že napřed zapíšeme bod, pak druhý vektor a třetí vektor. Bod, když si vybereme třeba Ačko, tak máme 2, 1 a 6. Teď si vezmeme vektor U a my chceme přičíst T krát U, čili když tady máme jedničku, ale jedničku násobíme nějaký parametr T, takže můžeme rovnou zapsat plus T jednoduše, a tady máme plus 6T. A teďka přičteme ještě vektor V. Přičteme vektor V, to máme minus nějaké S, plus 3S a plus 6S. A samozřejmě nesmíme zapomenout na to, že T a S jsou nějaké parametry reálné. Takže to, co jsme tady napsali, je opravdu jenom toto. Tady obecné zadání toho bodu, který má tři souřadnice, pohybujeme se v prostoru. A ten získáme jako součet bodu A plus T krát vektor U. Tady máme tedy obráceně, kdy vektor U krát T, co samozřejmě nevadí. A plus S krát vektor V. Tak, a tím jsme hotovi.
máme parametrické vyjádření. A teďka obecná rovnice přímky. A nebo na obecnou rovnici přímky se podíváme v dalším videu, aby to zase nebylo příliš dlouhé.